Kam zdrhaj a pak vidíme, že tady projíždějí policajti. Teď mi říkal, že mu to připomíná výměnu manželek. Můžu tam dát ještě ananas. Mají tam něco hezkýho, lásko? Dobré ráno. Hello. Je 3:55 a my akorát vstáváme, protože vyjíždíme na výlet. Jedeme do Říma. Letíme do Říma. A probudili jsme se s tím, že nám měl jet vlak ve 4:44, ale vlak má hodinu zpoždění. Takže jsme museli vymyslet alternativní. Naštěstí je ještě jeden jinačí vlak. Takže jedeme tím jiným vlakem. A snad to všechno stihneme, no. Kam my letíme? Letíme! Čekáme. Na Bolta. Yes. Stihli jsme to všechno v pohodě, naštěstí. Nebo No, zatím dobrý. Zatím nejde. Tak kde jsi, Zdenku? Dorazili jsme na letiště a možná i stíháme letadlo. Těšíš se? Jo, ale potřebuji čurát. A tenhle trip, tak to má Ráďa Knorrskou. Sponzorovanou Verča Škraňka. Protože Ráďa měl včera narozeniny. Low cost acid spinach. No. Ale zaplatili jsme si sedadlo vedle sofa. Jako dražší letenka. Vi aiuto in caso di domande. Basta premere il campanello che troverete sopra di voi e un membro dell'equipaggio arriverà in breve tempo. Že si nemáš brát likvidy? A něco o pervitin? Určitě ne. Ráďa dostal místo u okýnka, protože měl narozeniny. Tak. No. Verči bude celý rok sloužit, protože teď ten rok mám narozeniny. Ne, nebudu. Jak si užíváš trip? Dobrý. A teď jsme s Verčou měsíc a půl budeme stejně starý. Díky bohu. Takže, jak díky bohu, to slušelo všechen respekt ke starším lidem. Přistáli jsme. A teď čekáme na bus, aby jsme se dostali přímo do Říma, protože teď se to jmenuje Campino, nebo něco takový nějak přesně. Bambino. Ne, Bambino, Campino. Jo, Bambino. A tady teď se potřebujeme dostat ještě do Říma, kde máme ubytko. Nesmí zapomenout sváčů. Přízek z chleba. Skoro. Je to dobrý. Přízek mi Verču udělala. Přízek bez masa. Kde je řízky? Dojeli jsme do Říma! Konečně! Je tady vedro a je nám blbě z autobusu. Takže jdem na ubytování a pak objevovat krásy. Tady už je jedna krása. Jako my? Ne, Měl pravdu ten chlapec, už jsou tady krásy. je za náma vidět Koloseum, ale šli jsme na obídek kousek pod Koloseum. Je tam vidět. Dali jsme si jak jinak než pizzu v Itálii. Pak jsme si dali margaritu. Havaj tady bohužel nemají. 10 z 10. Mega dobrá. No. Cože? Můžu tam dát ještě ananas. Neříkej to moc nahlas. Po obídku nás teď čeká zdravotní procházka, abychom malinko vytrávili, protože jsme úplně Je to potřeba. plný. Takhle pěkně u kolesa. Jak se to vyfotím? Za boží autíčka! Oh my gosh! Neskutečný, kolik je tam lidí. Teď se nám stala nejvíc vtipná věc.
rádi. Smutná. No, smutná. Šli jsme tady okolo, odmítli jsme nějakýho prodejce, že prostě nechcem. A on, ne, že jsme Musím rasisti. říct, že jinak to nedává smysl. Ale jich tady hrozně moc, je to hnus. Nebo je to hrozně jako nepříjemný. Jsou otravný, no. Pořád házejí náramky, jakmile to sebereš, tak už tě peníze. Ale mega vtipný, jakmile tady projedou policajti, tak se tady ty týpci schovávají za stromem nebo zdrhají. Říkáte, kam zdrhají, a pak vidíme, že tady projíždějí policajti. Je tady asi to vyhání. A ty tam se tam krčili za stromem nějaký dva černoši. A vy je náhodou nevymáte. Šli jsme se podívat tady do kostela a tady už je to tak, že tady se nezapalují svíčky, ale zapojujou se do USBčka. Jak možná to není USBčka. No to jo, ale zapojujou se tady svíčky. Pak jim za to zaplatíš, že jsi mohl zapojit svíčku. A pak to vypojí Jim to hodně. večer všechno běž Kubou. A můžeš to zapojit znovu. Slušný. Krása. Mají tam něco hezkýho, lásko? Vůbec ne. To je nějakou special edici Monstru. Special edici Monstru. Pro Kubu samozřejmě. Samozřejmě, samozřejmě. Vymýšleli jsme plán na zítra, protože courání po městě, jakože jo, to fajn, podívat se na nějaké památky a tak. A těch lidí tady je hrozně moc. A je hrozný vedro. Jako z nějaký prostě random uličice, jenom protože tady nejsou lidi. A teď zrovna přišli. My tady sedíme a chillujeme ve stínečku, protože už chcípáme z toho vedra. Takže zítra jsme se rozhodli, že pojedeme metrem k moři. To je nějakou hoďku a půl odsud. Takže krása, koupíme někde nějaké plavky, z hotelu čorneme ručníky, teda půjčíme si. Půjčíme si a pak se vrátíme, oni to stejně budou brát. A pojedeme se koupat k moři, tam dáme nějaký to obídek, kafíčko, co to bude fajn. A večer na Kendricka. No. A pak domů. A pak ještě další den máme ještě do Polča. No, a pak se Seníkem. A pak se Suníčkem. Co asi dělá? Podle mě teď možná už nespinká. Možná na procházce. No. Snad nezlobí. Tolik. My se jdeme teď natáhnout někam do parku, dát si italskou siestu. Protože je moc vedro na to cokoliv dělat. Když jsi říkala, že si můžeme projít ten večerní Řím, tak to můžeme dneska večer klidně. Jo, tak jako jestli teď nabereme nějakou sílu ležením v parku, Jo. tak můžeme tak si projít Řím. S kemáky. No. A učíme se vlogovat i před lidma, protože tady nás nikdo nezná, tak je to mnohem víc easy. Hlavně ti nikdo nerozumí. Secret Language Unlocked. To jsme milovali v Dublinu, jakože jsme si mohli povídat a nikdo nám nerozumí. Pomlouvat ostatní. Ne. Lehce. To tak jako, že když tě něco zaujme na někom, tak nemusíš to šeptat a prostě to říct. Když tě zaujme něco zajímavého. No. Šli jsme si na chvilku odpočnout do parku, že tady bude jako klídeček a tak. Já jsem inkognito. A nevím, jestli to slyšíte. Ne, to... To tak klid a ticho tu není, ale To je příroda. je tady s náma příroda. A krypto. Verča vám zapomněla říct, že jsme se sem do toho parku tak trošku omylem vloupali. Jsme koukali u toho vchodu, tak tam byla nějaká jako pokladna a že se platí 5 € asi za osobu. Říkáme, tyjo, jako jestli to za to stojí, jestli to není jako jenom, nevím, nějaká univerzita nebo tak, jakože jestli je ten park, do kterého chceme jít. A byly tam jako 2 vchody, u jednoho byla ta pokladna a u druhého ne, byla tam jenom závada, ta byla otevřená. Říkáme, tak to projdeme tudy.
A najednou jsme se koukali na nás jako z té pokladny. Nic nám neříkali. neřekli. A najednou jsme v tom parku. Takže 10 € ušetřeno. Teďka by měla radost. Neboj, teďka se určitě na to podívá a bude pyšnej. Objevili jsme tady takovou fontánku, kde není moc lidí a to je super. A zase jsme se připařili na nějakou exibici a jelikož oni neumí anglicky, tak jsme jim nedokázali vysvětlit, že tam nepatříme. Tak jsme si to prošli a bylo to dobrý. Yeah! Jak se vám líbí výhled, paní? Pokud se nemýlím, tak tam vzadu jsou Alpy, možná. A jelikož si musíme koupit plavky, tak nás teď čeká cesta někam tam. Asi nejvíc cool Starbucks, kde jsme zatím byli, viď? Je, počkej. Mega. Nenápadně. No, kdybyste nepoznali, co to bylo, tak tam pán vyřezával z lístečků origami a vypadalo to úplně mega cool. Bylo to moc hezký. A ještě ohledně toho Starbucks, tak to bylo tak strašně krásný Starbucks. Sice nám tam polili nohy, ale bylo to hezký, bylo to fajn. Hrozně zajímavý, že v Římě nejsou skoro žádný tattoo shopy. New business plan? No. Viděli jsme třeba 2 zatím. možná 3 za celý den. A jinak nic. A přitom tady lidi potetovaný jsou. Ale můžou to být turisti. My jsme taky turisti potetovaní. Taky. Taky. A protože jsme v Itálii, tak jsme se rozhodli, že dneska k večeři si dáme poker. Italský poker. A pak už asi na hotel. Konečně spinkat, protože dnešní budíček ve 3 ráno, nebo kolik to bylo, jsme docela done with it. A nevím, jestli se najíme, když to vidím teď. A jo, tady předtím nikdo nebyl. Předtím tady nikdo nebyl. Já jsem že nějaká turistická skupinka. Změna plánu, no poker. Takže možná asi co najdem po cestě. I guess, možná Itálie. Plavky na zítra si koupila jenom Veru. Já budu ve svých šortkách, protože jsem Verče koupil plavky a na moje už nezbyly penízky. Verče si totiž vybrala ty nejdražší. Cože? Já jsem si vybírala plavky a Ráďovi se nelíbily. Protože mně se líbily takový hadí byly trošku. A Ráďa mi říkal, že mu to připomíná výměnu manželek. Takže... Výměna manželek vibes. A on si mě prý nechce s nikým měnit. Takže... To vypadalo jak ta Počkáš mi ho debile. A kdyby měla Verče na sobě ty plavky, tak já bych v ní viděl tady tu ženskou. No takže jsme je nekoupili tyhle. A Ráďa mi vybral plavky, takže říkal, a když ti je zaplatím, můžu ti je vybrat? A říkám, tak jo. Pak jsem koukal na účet, zaplakal jsem a říkám, hele, já půjdu asi v trenkách. On tak kecá. Chodíme tady a říkám, tyjo, hele, tamhle, není to tady další Starbucks? A přitom my jsme se jenom vraceli na to poké a přišli jsme zase z jiné strany k tomu, kde jsme už byli. A to jsme šli třeba tak 10 metrů. No co, já už jsem unavená. Už má někdo hlad. Jo no. Celý den tady chodíme všude, kde nejsou lidi a chtěli jsme se jít podívat na Trevi fontánu a what is this? Fontánka hezká, ale ty lidi? Not so much.
Řekni nám, co ti hraje v hlavě. Ballerina, cappuccino, Italian brain rot. Mí. A co hledám? Nějaký jídlo. Dostali jsme se teďko pryč Tak od zase té nějaký fontánky. burger. A nevím, tak já zkusím Jo. vegan. Je 21:14 a my jsme konečně dorazili na ubytování. Měli jsme kvéč, já jsem měla špagety s rajčatovou omáčkou. A ty? Já jsem měl kuřecí prso se zeleninou, protože jsem byl přes jeden přežraný už. A teď se tady cpu lotuskama. Byl jsem přes celý den přežraný, ale ještě si dám. To nejde do žaludku, to je do srdce. Aha, do srdce, to mám jít já? Už tam jsou lotusky. Ty to nemám. A ta druhá byla pro mě. Ještě jsem ti tam jednu nechal. Z těch 4. No, takže ještě vám ukážu náš pokojíček. Tohle je náš pokoj. Už je tady teda Ráďa otevřel baťůžek na posteli, ale na to, že to byl nejlevnější pokoj, co jsme našli, moc dobrý, ne? Ubytování máme hned vedle Kolosa, takže jakože hodně v centru a myslím si, že to celé vyšlo na... No, nevím, budu se muset podívat, myslím si, že asi 100 euro, ale a nejsem si úplně jistá, takže je možný, že to byla úplně jináčí částka. Tak co? Mám plavky. Jos? No vidíš. Plavky zdarmaček. Můžu sníst tu poslední lotusku, nebo jí chceš teď? Můžeš. Takže máme plavky, oba, na zítra. Ale došly lotusky. Došly lotusky. Ručníky, ty taky máme. Můžeme se jít koupat zítra k moře. Dobrou. Dobrou. Dobré ráno. Dobré ráno. My jsme vstali a šli jsme si dát snídaní do parku. Teď nějakou snídaní. A pak vyrážíme na pláž. Yes. Trošku si odpočnout od města. Se moc těšíme a jedem tam metrem. Hrozně crazy jet na pláž metrem. To přijde hustý. Vyspali jsme se docela dobře, až na naše hlučný spolubydlící, tak tam od rána, nevím, tak od 5 tam furt něco dělali. Přišlo, že tam bourali talíře, nevím, co tam s nimi dělali. Ale jinak docela dobrý. Že to jako byt rozdělený na 3 pokoje, to je společná kuchyňka a společný záchod. A papírový stěny, takže je úplně všechno slyšet. Ale bylo to v pohodě. Jo, a hlavně jak jsme bydleli v centru, nebo jak bydlíme v centru, tak je tam prostě hluk v okolí a ty okna absolutně netěsní. Tam bylo všechno zvenku. A byl pátek, takže... My jsme dneska trošku přispali. My jsme vstávali o 8:30. Což je dost pozdě. Na nás, nebo aspoň na mě. No, Ráďa normálně stává v 5 ráno, ale... Dneska ne, dneska to nešlo. Z metra byl nakonec jenom vlak, takže to nebylo žádný metro, ale po necelých 40 minutách jsme tady. Teď snad nás nic nepřejede. Tak už jsme na pláži. Doufám, že tady bude slyšet. A přemýšleli jsme, jak tady potom uděláme s věcmi, když půjdeme do vody, protože se tady dost krade. A šli jsme se na pláži převlíknout a zjistili jsme, jak to uděláme potom s věcma. Takže jsem mentál a zapomněl jsem si na hotelu plavky. Takže můžu jít dát věci já a Verča můžu jít plavat. Hodně spadla ještě bota do vody, takže mám mokrou botu od černého písku. Tak jdem najít kavárnu, jdem si sednout za chvíli na kafe a pak uvidíme. Ale je tedy hrozně zvláštní písek. Takový černý, jak když se koupete v Logru. Máme kafíčko, mňam, dokonce i s oat milkem a kafe, 2 kafe s ovesným mlíkem, ledový, stály 4 eura.
Týpek pak dostal pojebe, jsme dát špatnou cenu. Tak si myslím, že nám to dal za blbě, ale... Pak jako Pepsi měli jako v plekovce za 3 eura. Jednu. A 2 kafe za 4. No nemá, ale je dobrý. Takže krása. Messi hair don't care. Šli jsme skrz pláže a došli jsme na jednu pláž. Tak ano, tak zkusíme tady ty lehátka, že jsme tam jako... jsme se ptali toho plavčíka na jedné pláži, jako, jak je to s těma lehátkama a on říká, že oni tam neumí moc anglicky, tak něco jako army. Tak asi to patří k nějakým hotelu, hele, tak půjdeme o tady 2 ty pláže dál. A zkusíme tam. Tak jsme si tam lehli a už to chodí do říct. A přišel takovej týpek, jakože docela hrozně nasranej, že jsme si jako dovolili si tam lehnout, jakože přitom jsme si to jako chtěli zaplatit, normálně jsme si chtěli jako zaplatit to místo, že jsme tam sedli, nám to jako nevadí. Jako byli jsme tam, nevím, třeba 2 minuty. A ona vedle nás ležela ženská, jak jsme si že nás nabonzovala. Nevím, no to je jedno. Každopádně jsme teda se sebrali, vzali jsme si ty věci, že jako půjdeme a že jsme to chtěli takhle jako projít, protože ještě hledáme restauraci, že jsme si dali jako oběd. A on jako nasranej, že to jako tady nemůžeme tudy jít, že musíme jít asi skrz jako tu vodu, že jako tady nemůžeme procházet, takže nás musel odeskortovat až ven. To byla nějaká pláž pro military. Nevím, jestli má jako pro rodiny lidí, co jdou do války, já nevím. Asi jo. Ale takže už tam nejsme a hledáme teďko byli jsme vyhoštěni. Hledáme něco, kam nás třeba i pustí. Našli jsme restauraci a vypadá to dobře. Takže dobrou chuť. Dorazili jsme z pláže na Airbnbčko, ještě jsme si dali sprchu, trošku jsme si odpočinuli od toho vedra a budeme vyrážet zase do města. V 7 začíná Kendrick Lamar. Byli jsme lucky enough a vyhli jsme se házečů náramků, takže dneska už nás neobtěžovali. Dneska už jsme nebyli rasisti. Asi ne, asi máme dneska lepší energii. Nebo lepší. Jsme odpálkovali hned. Jelikož Ráďa nerad používá městskou hromadnou dopravu. Kecáš. Co? Bylo to buď hodinu 5 minut pěšky, nebo hodinu autobusem. Ne hodinu 5 minut, hodinu 5 minut od toho, kde jsme byli na kafi. No. Ale od našeho hotelu hodinu 40 minut, takže si dáváme 8kilometrovou procházku na koncert. Už jsem teda docela vyšťavená, furt je tady vedro jak blázen a furt máme ještě určitě nějakých 50 minut před sebou. No. Ještě kousek. Kousek. Teď si dáme někde zlinku, až tady někde nějaká bude. Že by ta zmrzinka byla, dali jsme si kavčo, ale pomohlo kavčo tak na 3 minutky. A už zase nemůžu. Už mě hrozně bolí nožičky. Protože dneska jsme na našem výletě k moři, tak jsme taky nachodili nějakých 14 000 kroků jsem měla, si myslím. Takže po včerejších 24 000, tak uvidíme, kolik to bude dneska večer. Dneska možná malinko víc. Malinko víc? A to jsme si ráno říkali, dneska toho tolik nenachodíme, dneska to bude pohoda. Ale ještě potřebujeme najít nějaký spotík na véču, aby jsme si dali něco dobrého ještě než půjdeme na koncert. Takže tak. Na véču jsme vyrazili do takový fancy italský restaurace, kterou jsme našli po cestě na záchod. Na záchod, protože Ráďa potřebovala rychle na záchod, takže jsme museli si rychle vybrat. A dali jsme si zeleninu v tempura těstíčku. A to je tak dobrý. Jako nevypadá to zase tak vámně, ale je to dobrý. Je to cuketrá. Asi jo. No.
Ještě tam nejsi. Už jo. Jídlo bylo moc dobrý. Pak jsme si pochutnali a... Ještě bych si dal zmrzlinku. Ale to jsme nikde nenašli. A teď už jsme ready na Kenricka. Mazec, kolik tady je lidí, nevím, jestli to je vidět, ale... Milion mravenečků, no. Hustý. Dorazili jsme na svoje místa, jej! Takže konečně se nám ulevilo, že lístky jsou legit, protože ta stránka, ze který jsem ji koupila, tak jsem se malinko bála, že to nepůjde, že se sem nedostanem. Protože jsem ji koupila asi tak za možná dvojnásobnou cenu a pak, když jsem se koukala na recenze, tak jsem se hodně bála, že sem se nedostanem. Ale máme místa, sedíme, ale těch lidí masakr. Šílený. Šílený. Čekáme, nevím, 15-20 minut na Sazu a Kenricka. Teď se lidi začali nudit a dělají se tady vlny. Tak je to sranda. Dobré ráno. Hello. Po 5 hodinách spánku, tak máme hotovo a akorát jsme už odevzdali klíče od Airbnb a vyrážíme na nějakou snídani a pak na letiště. Jsme teda oba dva hrozně vyflusnutý. Už jsme starý na to chodit spát 1 ráno. Hlavně za ty 2 dny si myslím, že jsme nachodili tak 70 kilometrů za 1,5 dne. A vlastně ještě jsme zapomněli, to už jsme včera večer ani nenahrávali, ale když jsme se snažili dostat domů z koncertu, tak jsme šli schválně asi ještě 10, možná 15 minut dřív, aby jsme se vyhnuli těm davům, protože jsme koukali, že jako, myslím si, že to by tak, bylo tam tak 50 000 lidí, tak aby jsme se vyhnuli tomu mačkat se s těma lidma v nějakým autobuse, taxíkách a tak. No a chtěli jsme jet autobusem, který nejel, tak pak, že si zavoláme taxíka a taxikář nepřijel, nebo pak někam přijel, ale nikde jsme ho nenašli, takže ten nám to potom zrušil. Takže ve finále to dopadlo tak, že jsme šli pěšky zase domů. Když tam vyhrnul všechny ten dav už. Když jsme šli dřív, tak jsme tak nějak jako nestihli odjet z toho místa. Když se tam všichni nahrnuli. A takže jsme šli potom s 50 000 lidma extádo. Bylo to šílený. Museli jsme jít teda pěšky. Svezli jsme se kousíček metrem. A tak 3/4 si myslím, že jsme šli pěšky. Metrem jsme se svezli 4 zastávky. Potom už ke konci, protože už jsme byli fakt vyplustlí. Nebo aspoň já. Jo, že mě tak strašně bolí nohy. Ale koncert byl dobrý. Jo. Dobrý, ale náročný. Že to je tím, že už nám bude skoro 30? Ne. Tobě, mně ještě ne. Ale tobě taky. Tobě taky. Roky. Dali jsme si výbornou snídani. Ráďa si dal takovej poké bowl. Je to nevím, teda jenom bowl bez poké. A asi můžu klidně tady.
a já jsem si dala avotoustík a bylo to moc dobrý. A chtěli jsme udělat dobrý skutek s tím, že jsme tam viděli nějakou paní žebrat, takže jí koupíme croissant. Měla, co jsme si překládali, že má hlad. No a paní měla asi takovej hlad, že na nás ukazovala, ať jí dáme pití. A vlezli jsme do špatného metra. Špatnou stranu. Takže ještě jsem chtěla k tomu dopovědět, že tady v Římě tak jsou všude takové fontánky, kde si můžeš prostě natočit vodu zdarma. Takže nevím, jestli to bylo slyšet, tak ještě jednou. A už nám to jede. No každopádně paní dělala takhle na nás, jakože shit. A takhle jsou ty prachy. Jo, jsou ty prachy a vodu, jídlo nechci. Jsme do Prahy. Konečně. Unavený, ale byl to fajn trip. A zakončili jsme to Kafičkem. To nevím vidět. Tak see you u dalšího videa. My už nejedeme spát. Jo no, rádi teda spal v letadle. Jak... To pak možná Jak zlomená klika. Tak se vidíme příště. See you.